Mluvila jsem s jedním pánem, to je ten, co si tam stloukal tu vlajku Leave Me in Sleep. On mě potom žádal, abych nemluvila, abych ani, sice se mi představil, ale nechtěla, abych jeho jméno někde uváděla a aby mu byla vidět tvář, tak jsem mu to slíbila, že to nějak zafixluju, protože on říkal, že by měl práci problémy, protože jeho šéf patří do skupiny, že chtějí zůstat v Unii a on je jako leader, teda Brexiters, že chce odejít. Takže ano, jestli vám něco tohle připomíná mít práci problémy za svůj jiný názor. Ano, ano, už jsme tady, i když jako musím si rejpnout, už to vlastně je i v Čechách, takže máme dobu zpátky, kterou jsme si nikdy nemysleli, že budeme mít. A to, že se tady něco takového přikutí do Británie, tak to je dost děsivý. Don't show my face, because the bosses, they're all their remainers. Really? Well, it's fine, it's a democratic country. Oh, but I know my boss has been...